Tak vás pěkně vítáme u Fight Clubu číslo 261 podcastu, který vyrábíme na Games.cz a ve kterém se dneska sešli kromě známých obvyklých podezřelých, jako je Adam Homola. Čau. A Honza Olejník. Mm. Tak se tady sešli také Petr Bulíř. Hezké odpoledne. Který se před chvílí... Takže dobré odpoledne, který se před chvílí výrazně ptal, kdo je tady ředitel. A narážel tam na divadelní hru, on Petr má rád i kulturu. A ředitel Petr tady není. Petr Poláček, ani Martin Bach. Tady... A ředitel Tyskaly už, myslím, odešel, jak jsem ho viděl před chvilkou. Takže můžeme dělat, co chceme. Takže anarchie. Takže hoši, půjdeme rovnou k věci. Na, což... na vodu ve vašem případě. To není voda. Tedy tak. A budeme si povídat o spoustě věcech, na které můžete reagovat během živého přenosu na chatu v YouTube. A když to uděláte, tak my budeme jedině rádi, a když to bude chytré, tak tu reakci i přečteme na hlas. A zároveň se musíme vlastně tak trošku i omluvit, že začínáme ne ve 4 hodiny, ani s obvyklým zpožděním v 16.20 nebo tak, ale dokonce až v 17.11, což bylo způsobeno tím, že hoši, já jsem byl v Brně. A co jsi dělal v Brně, Pavle? V Brně jsem byl, protože snad poprvé jsem měl možnost vyzkoušet tam zároveň, ne najednou, ale vedle sebe Oculus Rift, už tu prodejní verzi, a HTC Vive. Ale tak, Oculus tam ještě neměl, že ty hůlky? Ještě asi tam neměl jenom... hejbátka, mělo to jenom na oči, a HTCčko tam mělo to, co ukazovali už v Kolíně nad Rýnem, takže víceméně ty samý dema. Měli tam teda mimo jiný i výstup na Everest, který má jako moc hezkou grafiku, když to člověk vidí, ale zase tady tohle je jenom animačka, když si to posloucháte, tak z toho asi nic mít nebudete. A musím říct, že HTC Vive v tuhle tu chvíli u mě vede v tom, co to umí a jakým způsobem to funguje, protože ta možnost pohybovat se volně po prostoru a mávat hůlkama, které reprezentují ruce, tak je naprosto geniální. A tak... nestrácíš jakoby rovnováhu? Já když jsem jednou zkoušel hrát Quakea ve stoje, tak jsem sebou mám švihnul. Jako na virtuální realitě, nebo? No, to je zrovna Quakea, to je hodně rychlá věc, to nevím, jestli bych chtěl. A jak jsem prostě, že jo, jak jsi zvyklý hrát střílečky a prostě furt se rozhlížet, tak se mi to prostě totálně převrátilo. A kterého Quakea? Dvojku. Ne, jedničku. Jedničku. Ta je hodně rychlá. Ne? A kdyby jsi hrál tu trojku, že jo, a lítal tam po těch plošinách ještě v tom vesmíru. Tak každopádně tady tohle demo o Everestu, byť bylo jako víceméně nejhezčí, zároveň nejnudnější, tak tam mělo perfektně využitý ty ovladače. A to sice, když jste přecházeli mostík udělaný z žebříku, vlastně ještě na ledopádu Kumbu, tak jste chytili, jak jste šli a chytili se těma ovladačema nějaký ty vodící lana a posunovali jste si ty pomůcky jistící dopředu po těch lanech. A taky tam visel ten Stallone. Ne, ten tam nevisel, ale vibrovalo to, člověče. A to bylo úplně skvělý, že vlastně ten pocit z toho posunování jistící pomůcky po tom laně vyvolával stejný druh vibrací, jako když to děláš ve skutečnosti. Takže tam jakoby ta, nějaký ten haptický věm teda byl velmi blízko tomu, co je realita. A to HTC Vive je bezdrátový, nebo to máš šňůru? Od ovladačů to nemá šňůru, ale od headsetu to má šňůru. No, vedlo, tak jak jsem pak pochopil, když jsem pozoroval ostatní kolegy novináře, tak ten člověk, který nás do toho jako zasvěcoval, dával nám to na hlavu, že jak oni mají ty bezpečnostní nějaký procedury, tak tam skákal kolem každého a takhle mu tu šňůru přehazoval přes hlavu podle toho, kam se zrovna zatočil. A na HTCčku, kromě těch dem, to musím ještě jako říct, že nejkrásnější a otašen z hospodářek, se kterým jsme pak jeli zpátky vlakem, který byl teda plný ožralých Maďarů a Slováků, což už tak hezký nebylo. Shodli jsme se s tom, že nejkrásnější demo, který tam bylo vlastně starší střílení zombíků, kdy člověk popadl takhle jedním ovladačem bouchačku, druhou bouchačku, lili se na něj zombíci a ty si takhle stál a dělal si přesně takový ty strike a pose with guns. Gankata. A střílel si po nich a bylo to úplně boží. Nádherný. A já tak jako o tom mluvím, jednak krom toho, že jsem toho plný a čerstvý, právě čerstvých zážitků, že vlastně oproti tomu HTCčku, tak to, co umí Oculus Rift, tak nepřesvědčilo. Prostě čím dál tím míň mě dokáže přesvědčit v porovnání s HTCčkem headset, u kterého sedím na zadku. A tady byly poprvé vlastně hry, které se budou prodávat, a bylo tam třeba Edge of Nowhere a Lucky's Tale, a pak ještě jedna nějaká záležitost, všechny tři mají společného to, že sledují hlavního hrdinu z pohledu třetí kamery. A prostě to není ono. Jo, jako jakmile je to third person a není to ten first person, tak to není ono. A to Edge of Nowhere, což je od Insomniaku, tak byť tam je, tam vlastně pořád se jenom utíká před něčím a přeskakují se děury a tak, tak vlastně tam není vůbec důvod mít to na hlavě a rozhlížet se třeba kolem sebe, protože
co z toho? Jako všechno, co potřebuješ vidět kolem sebe, vidíš kolem té postavy tím, že se na ní díváš skrz tu třetí kameru, nebo z third person pohledu. Takže to prostě, ty... No, já vlastně, že jo, já jsem si bláhově koupil Oculus DK 2, protože mě to hrozně lákalo, vyzkoušel jsem si na tom nějaký dema, který spočíval většinou v tom, že jako sedíš na židli a rozhlížíš se a vlastně... Poslední půl rok to má půjčený David Rineš a mě Oculus jako vůbec nechybí. A jako vždycky se říkalo takový to, že jo, tak ta technologie tam doleze, ale chce to ten software. A je vidět, že nestačí jenom software, ale furt to chce ještě jakoby využít vlastně to, že to je nová platforma. Že to není jenom o tom, že máš pocit, že v tom seš, ale že ti musí poskytnout ještě nějaký další jakoby věmy. Jak ty si říkal prostě, to ovládání Jasně. rukama, to chytání prostě Jasně. těch lán a tak dále. Redefinování těch stávajících herních žánrů je zapotřebí a k tomu třeba patří i jedna z věcí na Oculusu, která se mi hodně líbila. A to sice představte si, že tenhle ten stůl je pokrytý nějakýma vojáčkama a jednotkama, vy se na to díváte ze zhora a vlastně skrz určitý mechanismus ty vojáčky berete a dáváte někam jinam. Je to takový tower defense, kde tak jedou ty nepřátelé a ty vezmeš ty svoje vojáčky a dáš jim je do cesty. A to funguje skvěle, to funguje opravdu jako když kluci hrajou nějakýho Warhammera. Dívají se na ten stůl pokrytý těma miniaturkama a posunou si ty postavičky podle toho, kolik hodili na kostkách, i když to tady úplně jako není samozřejmě takovýhle pravidla. Ale pořád ten Oculus, byť bude první a bude levnější, že jo, tam je cena $500? Tuším. No, $500, ale v Čechách to snad bude nějakých 19 tisíc. Samozřejmě, jako v Čechách bude cena jiná, tak oproti tomu Vive, který bude stát podle toho, co se spekuluje, kolem $1,500. Nevím, jestli už to oficiálně řekli, ale myslím, tak se to šušká. Myslím, že ještě není, ale zase by bylo dobré připomenout, že Oculus je pouze Oculus a Vive bude Vive plus ty ovladače. A což ty ovladače u Oculus budou zvlášť potom někdy až na podzim nebo, nebo v létě. Je to jakoby ten herní zážitek je lepší, čím víc peněz do toho dáš. Je to fakt adekvátní. To platí jako pro písíčka. No a to je vlastně, všechno, to si zmínil to, co mě jako hodně na celý týhle tý virtuální realitě děsí a to je teda opravdu jako přezbrojení domácího hardwareu. Já jsem měl teď doma několik dní Acera Predatora G6, který stojí 70 litrů. Monitor. Ne. No, kde je Tesco? Jo takhle, já jsem myslel, že mluvíš o tom prohnutém monitoru. To je X34. Jo takhle. Já jsem měl X34, prohnutý monitor, 4K, plus desktopový Predator, G6, a ta je vlastně nabušená mašina za 70 litrů. A když jsem dělal benchmarky a díval se, že jo, kolik a co, tak na těch benchmarkcích to vycházelo, že je to slabší než mašina, kterou potřebuješ na jako VR gaming. Jo, plus a víc, že je to slabší než mašina, kterou potřebuješ na 4K gaming. Nějakých 90 frameů za sekundu nebo kolik. No a plus to rozlišení, oni vlastně říkají, že budeš potřebovat víceméně. Víceméně? To už je vyřešený. A víceméně 8K na jedno oko, tuším, říkají ty vole. Cože? No, že jako potom to bude už takový, že neuvidíš raster, že to bude jako... Jo, takhle. Pohodě, jo. A takže jako představ si, že dneska dáš za nějaký nabušený herní počítač pro současnou generaci 70 litrů. A víš jako, že... Já ne. Ty ne. No. Já na mě peníze. No, jasně, jo. A tak jako potom dává smysl, a já pořád nevěřím tomu, co pan Sony vyrábí s virtuální realitou, ale dává smysl prostě pořídit si PS4, že jo, a k tomu ten jejich Morpheus. No, to ještě uvidíme teda, jak bude Morpheus fungovat, no, co na tom bude rozběhat. No, to je... to co oni předvedli, že jako, no, co jiným, to šlo, já se jako toho nějak nebojím, no, ale myslím si, že to bude za začátku taky hodně fantovský, no, jako, taky ty doby, že tam nebudou. Tak to bude asi u všeho, že jo? Jak u toho Oculu, tak u toho Vive, já si myslím, že pořádné hry nebo takové ty prostě jako killer apps na to budou až... Já nevím, možná z nějakou druhou generací. Jako ještě nejsou oznámené ani no, podle mě, že jo? U Vive ne, ale u Oculusu už je ten Lucky Style, který bude vlajkovej a... Je to jako fakt jako killer app, že bych si to kvůli tomu musel hned teď koupit? Je to hodně dobrý. Je to Mario, tak skákačka mariovská v virtuální realitě. A byť je to ten third person, tak tě to baví tím, jak je to barevný a jak to zní hezky. A pak to Edge of Nowhere, že jo, to bude taky nějak teda jakoby vlajkový a už toho mají víc. A jenom takhle, abych neříkal o Oculusu špatný věci, protože spousta lidí se na to těší, tak tam měli třeba simulátor hokeje, kdy seš brankář a sleduješ ten puk a podle toho, jak se na něj díváš vlastně, tak pak ho odrážíš, jo, že to je vlastně, že tím ho centruješ na to, aby si ho správně trefil a to bylo hodně adrenalinový, takový jako se správným rytmem a byla tam i v Valkyrie, ale o tom už jsme mluvili mnohokrát a ta je prostě ta boží. Je super. Ta je boží, jako když seš ve vesmíru, tak je to vždycky boží. To je prostě nejlepší. Ale vždycky tam seš na vesmíru. Ve svém se nic moc. Hele, ve chvíli, když seš tam s Ripleyovou, tak seš úplně v pohodě. Jak se za ní schováš a zatímco, když seš tam s Bulokovou,
Tak se nakonec jako dostaneš na zemi, že jo? Ale mohli bychom se dohodnout, že nebudeme přechylovat ty jména. Já je chci přechylovat, mně se to líbí. A tady nejsme pod diktátem nějaký televize? Nebo nejsme, ale já je chci přechylovat, protože nejsme pod diktátem televize, tak můžu, ty si je přechyluj. Rozumím to přechylování. A úplně nejhorší je to, když to je ruský jméno. On končí na Ova a ještě jednou Ova za to. Nejhorší je Lady Gagaová. Gagová, tam se ta samohláska dopůjde. Když to končí Gagová na samohlásku, tak to vždycky hrozně. Počkej, Gagová, to už je přijít nic. Ale je zajímavý, že všechny český média teda píšou Katy Perry. A teď zase, jestli si všimnul, tak je moda, jako, že všichni ty holky, co vystupují jako reporterky, mají český, mají mužský jméno. Jako. To jsem si všiml, no. A říkal jsem si, to je čím to je, šílení, no, tak asi prostě. To je ještě horší, než to přechlova. To je prostě, jak říkal jako Karel Schwarzenberg, že jo, je dobrý, když ty mladí jezdí po Evropě a kříží se, že tím jako se posiluje ten dojem evropské identity. Tak jsi chtěl říct Karel Schwarzenbergová. Karel Schwarzenbergová, přesně no. Ta. Takže to byl jenom takový stručný dojem z té virtuální reality, protože si myslím, že to sem patří a že určitě je to dobrý. Takže kdyby jsi měl něco koupit, tak v téhle fázi se spíš rozhodneš pro Vive, ale vedle toho bych si ještě vyklidil garáž, aby jsem si to měl kam nainstalovat, protože potřebuješ těch 5 metrů čtverečních nebo kolik, že jo, na bude možná provozovat. A sličnou asistentku, která za tebou bude běhat s tím kabelem. Pochopitelně. Ty máš garáž? Co? Ty máš garáž. Máš garáž. Já mám tolik garáží, kolik chci. A ještě k tomu vlastně dneska někdo vtipně podotýkal, že to asi předznamenává rozvoj zase heren, jo? Že lidi se to nepořídí domů, ale že se pořídí nějaký establishovaný už herny, do kterých se to jako dá. To bude... Tak ono teďka už je vidět, kde oni to mají, na Edenu, nebo kde, nevím, jestli to je v Edenu, nebo ve Floře, mám takový dojem, tak je tam nějaký takový simulátor závodní. Ve Floře tam nic takového není teda. Já si myslím, že to je. Já si myslím, že ve Floře to je tam nahoře. Úplně nahoře, jak je máš to kino, tak kousek od kina. Já tam jsem jako, já tam bydlím, já tam chodím každý den. No, a byl to Nový Smíchov? Nebo no, ne. Je to nějaké úplně centrum, kde je kino, který tam zase až tolik není, že jo? Ale je tam jenom prostě jakoby automat, prostě je nějaký závodní simulátor, že se to s tebou i naklápí, hodíš si Oculus. No, je tam pro ty malé děti ten autobus londýnský, to tam je jako... Fajn, tam by mohl být jako zahrad taky. A ty autíčka, jako, ale... Ne, ale tohle je podle mě na Flóře, až tam budu, tak ti to vyfotím. No, já jsem to teď tak viděl, a nevím, jestli Flóra nebo Nový Smíchov. Ale jestli oni to nevozí mezi těma obchodňákama. Jo, na Flóře to bylo u toho hlavního vchodu, jestli to na tom čele byly takové dvě sedačky, dali ti brejle, a teď už se mu takhle mávalo, to tam bylo, no. Chvilku to tam bylo, třeba já ani týden, to se odvezli. Tak budou ty herny, že jo, tak to bude jako Minority Report, jak tam leželi v té dnes sami všichni takhle, že jo. To je návrat opilý doupat, že jo. No, no. Proti domů chodí ta kulička, vždycky si přečteš, co máš dělat, ale že... Každý dostane Oculus, kýbl. Petře, ty jako prostě s tou kuličkou a tohle, ty teď hodně přemýšlíš asi o světě v hádankách, viď? To je jako... pojďme si říct, jako proč Petr tady je. Pojď říct, Petře, proč tady jsi. On byl svědkem. Ptá se s mě, co hraju, tak já jsem řekl, že včera konečně vyšla první hra, která mě ten rok zajímá, The Witness. Od Jonathana Blowa, autora Braidu. Takže jsem včera ráno stáhnul, asi v 8 ráno, a od té doby jsem to hrál docela dost. Jako. On je tam asi 500 hádanek nebo kolik? No, je tam několik stovek, nevím kolik přesně, ale je jich tam tolik, že víceméně ten čas strávený bude tak minimálně 30-40 hodin, pokud se neuvíjí do návodu, samozřejmě, že s návodem to jako nemá smysl hrát moc. No. On to říkal Blowne, že když si dáš speedrun, tak je to nějak na 20 hodin snad, když to chceš hrát pořádně, tak 80, 100 nebo nevím kolik strašně hodin. No on tam jako psal, že nějaký procento hádanek vyřeší jenom 1% lidí, kteří tu hru hrajou, jako sami od sebe. Jo? To teda nevím, ale teď jsem asi takových 15% a už mám problémy. Hele, koncept té hry, jsi na ostrově a tam je spousta hádanek a ty si mezi nimi tak jako vybíráš. No v podstatě je to jeden koncept puzzle, který se neustále nějakým způsobem mění způsoby, jak ho řešit. Jako. Ale je to prostě destička, na který je mřížka, nějaký buď rovnoměrně čtverečků nebo jiných obrazců rozdělených jako mezi těma cestičkama a ty musí z jednoho bodu přejít do bodu druhého pod nějakou podmínkou. Například obejít všechny barevné body, nebo oddělit opozičně barevné body, nebo sezbírat tečky na cestě jako, a takovýhle věci. No. A já jak na to koukám, mě to trošku připomíná ten Talos Principle, nebo jak se to jmenovalo, nehrál s náhodou. To byla taková jako filozofická hra, tohle to vypadá, že... To jsem hrál, jakoby... ale tady vlastně je ten
jako puzzle jenom jeden a neustále řešíš jeho variace. Mm-hmm. Jako, s tím, že teda někdy se stane, že ta destička se přesune na zem jako reálně, po ní chodíš. Jako, a děláš to a potom tam jsou, potom do toho přidávají čas, tvary, barvy, prostor, jo, do toho puzzle. A jako pořád se to stěžuje, nebo ne stěžuje, pořád se přidávají podmínky, které to nějak obohacují. Jako, asi já jsem přišel na to, že puzzle, který mi přišli ještě těžký třeba před 3 hodinama, tak teď už bych si řekl, že to je naprosto primitivní. Jako. Aha. A jsou tam nějaké nahrávky na kazetách, což jsou texty lidí známých, kteří žili jako Einstein, nějaký astronauti, kteří komentují nějaké děti dění z filozofického hlediska. Zřejmě to nějak prostě působí jako v té hře na ty lidi. Ale zatím se nepodařilo jako najít spojitost. No. Já jsem četl jednu recenzi jenom zatím na to, která říkala, že ta hra tě respektuje jako prostě dospělýho hráče, že to jako s tebe nedělá blbečku. Ano, ano. To jsem taky viděl. Tam vlastně na začátku máš možnost, tam jsou takový panely těch puzzlů vedle sebe a ono tě to učí řešit ty puzzle, které přijdou později. Na začátku je jednoduchá podmínka, ta se stěžuje a na konci už je to jako relativně průměrně těžký, ale to je furt začátek. Mm-hmm. Potom se ten princip uplatní jako v reálném řešení. Jako, jo. Ty úvodní puzzle jsou výsměně slouží jako návod, jak řešit ty pozdější. Jako. Mm-hmm. Já jsem teda, Petře, nevím, jestli o tom můžu mluvit, ale díval jsem se teda i na Twitter Jonathana Blowa, který během finišování já musím, pánové. Tak to můžeme říct, ale... Vynalezl nádobu na přebytečnou tekutinu v těle, která je spojena s daným ústrojem vylučovacím hadičkou, a do které se to napouští. No. A vyvolalo to větší ohlas než celá ta hra na Twitteru. Koukám, že Karel Drda má konkurenci. Všimni si, že jsem nepoužil vulgární slovo. To by potřeba trošku větší možná. Jako, větší nádobu? Ne, nic dobrý. No prostě někteří lidi se cévkujou, takže tady nebyla potřeba, tady se napojila hadička. A jelo to. A to byl ten automat na vodu, že jo. A ten se místo plnění vodou se plnil. No jasně, přebytečnou tak hodinou, kterou nepotřebuji. Já jsem si teda vzpomněl, když ještě Karel dělal šéfredaktora, já nevím, co to bylo, Video domácí kino, nebo jak se to jmenovalo, tak jeho grafik, který byl strašně zažraný do vovka, tak měl pod stolem petku. Ne, dvoulitrovou. Ne. Dobrý, no, tak to zase není tak jako... Ale tak jako... Dobrý, no. Nedospělo k té hadičce, jo. To prostě chtělo těch 10 let toho právě, proto je Jonathan Blum geniální. Třetina mužů a čtvrtina žen mezi 25 až 40 lety někdy čurala do lahve, takže jako to... To je zajímavá statistika, mám si to uvěřit? Já si to uvěřit. Google. No. Prosím tě, Petře, někdo se tě ptal na chatu, já už jsem zapomněl ten nick, bohužel už to bylo dřív, jaké tam máš achievementy, nebo kolik jich máš? No, je jich tam 14, v podstatě takhle, úkol té hry je takový, že tam na tom ostrově, kdy po nějakým úvodním splnění pár puzzlů vlastně je přístup ke všem jako jednotlivým hubům a každý ten hub má nějaký jako centrum, má jeden princip problém řešení. Jako jo. A ty můžeš řešit, jaký chceš. To je úplně jedno. Problém je ten, že některý nelze vyřešit bez toho, aniž by se tam principy odinut. Takže logicky přijdeš na místo, který jako dokážeš vyřešit s tou znalostí, kterou máš. Jo. No a po každém, kdy vyřešíš ten hub, tak se tam na konci, po řešení finálního puzzlu, se ti otevře takový projektor, který vrhne paprsek na dominantu ostrova, což je hora. A v okamžiku, kdy tam bude soustředěných všech asi 10 paprsků, tak se něco stane, otevře se něco, nevím, tam ještě nejsem. Já jsem aktivoval momentálně 2 paprsky a za každou aktivaci paprsku je jedna trofej a pak je tam ještě nějaká tajná trofej za něco, co nevím, co vůbec je. Ale jako těch, dost málo, že? Ale těch trofejů je tam málo a v podstatě to na mě působí dojmem, že jakoby na konci vývoje si teprve vzpomněl, že by tam možná nějaký trofej, tak tam narychlo dali. Jo. Ale víceméně je to jako... Ta hra je docela obtížná, takže si myslím, že to ohodnocení je správný. No. A co on tady jakoby teďka, o co on tady, se snaží? Tady musíš projet modrým paprskem tak, aby si spojil modrý body a vyhnul se žlutýmu.
což bude super pro posluchače audioverze. No, já jsem ale... právě říkal, jako pojďme nekomentovat video, ale když už jsme to nakousli, teď tak samozřejmě jistý... to bude taky pro barvoslepý diváky, posluchače a hráče. Tady vidíme, ty jsi mluvil o tom, že ty paclíky jsou založený na tom, že jedeš na nějakým mřížce a řešíš to tam. Hratelnost 20 hodin, řekněme, když to projedeš rychle, nejsou nudný ty paclíky? 20 jsou... hodin, ale to bys musel znát řešení všech puzzle. Dobře, jako, no. To je jedno, prostě jako to... kolik desítek hodin, jo, ale jestli se to neomrzí, protože je to pořád na jednom druhu. Ne, ono to strašně variuje. Tam potom třeba máš, jak vidíš ty čtverečky, tak potom ty čtverečky jsou plný a v tom čtverci máš nakreslený nějaký obrazec a ty musíš třeba najít tvar toho obrazce, aby se vyhnul jiným barvám, pozbíral to s tou nějaký věci. A kolikrát se stane, že třeba aktivace té správné linky aktivuje nějaký předmět v reálu, jako ve 3D, který se otevřel jsou dveře, jo? Nebo třeba se zvýší nějaká rampa, po které můžeš přejít dalšímu puzzlu. No tady to je jako názorněný, že vždycky, když vyřešíš ten sérii puzzlu, tak se zaktivuje ten drát a tím zaktivuješ puzzle někde jinde. Jako. Tady zrovna si otevřel tady ty dveře, díky tomu si vyřešil sérii asi 20 puzzlů. Jo. A jediný příběh, který tam je, tak je v citátech slavných filozofů. Jsou tam citáty, které zatím jsem našel asi 4, ale myslím si, že tam toho bude víc. Zatím já jsem jako objevil fakt jako malou, relativně malou část té hry. Ta hra vyšla včera, takže jako já jsem neměl jako moc často ještě pořádně hrát. No jestli jsi v 15% spal si? No, spal jsem takhle. Já jsem to hrál jako dopoledne a potom jsem se chtěl dívat večer nebo v noci na Australian Open, tak jsem mezi 10 až 1 hodinou hrál, no. A to bylo všechno. Ale jako je pravda, že já jsem dost zakoustej do toho, takže no, tady třeba na jedné straně musíš spojit žlutý tečky a na druhé straně musíš udělat zrcadlově to samý, akorát, že bez tí pomoci těch teček. Jo, čím jsi, jo. Takhle tohle to obereš, teď se otočíš. A tohle to musíš udělat na té druhé straně. Jo. A musíš matovat, kudy to šlo. A jak má to spleteš, tak se to resetuje a jdeš znova. Takže žádná, se docela vztekal, žádná nápověda nic. Ne, žádná nápověda není. Jako, no. Stálo to za to čekání? No tak já si myslím, že pokud teda budeš hrát, tak jako na to přijdeš sám, že neznám jinou takhle velkou hru, založenou čistě na puzzle, která byla takhle dobrá. Jako. Protože připomeníme, že ten Blow na tom dělal řadu let, že jo? Já nevím přesně, jak on tu hru nějak dost tak jako do hloubky ukázal už tak před třeba 4 rokama, že jo? Takže ale jako... když ty prachy, tak pan Sony řekl, že mu to že zaplatí. Tak ono to vychází na písíčku, myslím. Tak no, já si myslím, že oni si to trošičku možná jakoby ověřili tím Talos Principle, jo? Že prostě zjistili, že lidi baví first person prostě hádanková hra. Tak ostatně Portal, že jo? Honzo, Portal no, jasně, byl taky jasně. Environmentální puzzle, bylo to super, tak proč ne, že jo, dobit mes. Víš, jak to funguje, to je ty hry, když dojdeš někam, kde už nemůžeš dál, už jsi naštvaný, frustrovaný, že to nemůžeš vyřešit, odpočinout se, jít trénout a vrátíš se tomu druhý den a najednou přijdeš, že to vlastně jednoduchý. A hodnina vlastně není žádná, hodnina je další puzzle. Aha. Já myslím, a není hodinou řešení puzzle je další puzzle, no, takže... A není tam nějaký asynchronní multiplayer, že by ti tam mohl někdo vlíst a skurvit ti to? Ne, to jako není, no. Ale to se mi povedlo, že ta hra vůbec nejsou to Dark Souls. Nemá žádný úvod. Ty učneš se v jeskyni, vylezeš na ostrově a... Takže žádný příběh, žádný... Nic prostě. Žádný vypraveč. Nic. No ale prostě to je, jak to bývalo v 80. letech, že jo? Jako prostě neměl si úvod do logické hry, prostě jsi tam vlezl, začal si řešit puzzle a se tam na nějaký Atomix se to jako na tom ostrově skládal, je jsem spousta jako různých kamenných sok, které dělají nějakou činnost. A ty k tomu máš nějaký komentáře tam jako časem. Je tam nějaká socha s hadičkou? Není tam nějaká socha s hadičkou, aspoň teda možná to. Ale ten ostrov je hrozně propojený spoustou cestiček, dokonce tam aktivuješ lodičku a můžeš ji objíždět lodičku na různý místa, jako malý přístavy tam jsou a objíždíš ji. Jako. Takže je, podle toho to bude spousta, co jsem ještě nenašel, jo. Takže o tom neumím tak jako fundovaně ještě říct, jako se tam všechno je. Každopádně jako není důvod mít pořádný příběh v pořádný logický hře. Není tam žádná hudba, není tam žádná, není tam, ne. Jenom... Takže environmentální efekt nemá nějaký zvuky, prostředí, veď ptáčky. No, slyšíš, jako zenový zvuky. Když se ti nepovede puzzle, tak to udělá. To je tak všechno. A slyšíš umění trošku moře, a jinak tam není nic. Jako zvuky jsou fakt minimalistický, hudba žádná. Příběh pravděpodobně taky žádný, jenom nějaký jako zkazky. Něco jako, jak se jmenovala ta hra? Něco jako Bírester. Něco jako, no, tak nějak zhruba, no. Nějaký útržky nějakých citátů, který si lidi, co mají představivost, můžou snadno týře představit, a lidi, co jí nemají, tak jako si říkají, co to znamená. Jako, že, no.
Je to na tobě vyloženě, no. Prostě, jako je to takový zajímavý čtení, nebo čtení, on to jako říká, přečítá, že jo, prostě, ale jasně. Není to nic, jako co by ti tak poradilo v té hře. V diskuzi se nám rozjíždí debata, jestli 37 euro za tuhle tu hru není trošku jako přepálený. Je to 1000 korun a já si myslím, že vzhledem k tomu, že u této hry můžeš strávit fakt jako hodně času, pokud nebudeš se z ní nesnížíš tomu a nebudeš jako to hrát podle návodu, tak si to myslím, vyplatí. Že jako to není, takhle pro fanoušky to určitě špatná cena není, jo. Mm-hmm. A pro lidi, kteří pravděpodobně moc nezajímají, tak ať si počkají, já jsem že to dobrý kandidát na hru na PSN Store zadarmo třeba za půl roku, jo. Na tom Steamu to stojí podobně, na Steamu? Asi, já se můžu podívat, ale to bude já asi... mám takový den, že jo, že jsem se koukal a bylo to asi 37,90. No, a ono to vyšlo dokonce i na iOS, že jo, pro iPady. Je to 37 euro. Je to i na iOS, jo? Je to na iOS. Začíná mě to zajímat. No. Tam budou jenom ale ty tabulky, ne? Nebude to. Ne, já nevím, jestli to vyšlo teď, ale je to i na iOS, no, pokud to není teď, tak to na Steamu je to 37 a má to zatím 68 záporných recenzí a 245 pozitivních. Jako takhle, hráčku. Koukal jsem, že velký server tomu dali fakt velký hodnocení, dostává to desítky, jo, naprosto neuvěřitelně. Tak je to imageovka hodně velká. Grafika, je to taková pastelová grafika, bez nějakých hlubších struktur, detailů, jsem chtěl si říct. Z čeho se skládá? Barva? Ne. Model? Polygon, ano. Textura polygonu. Prostě, jenom prostě pastelové plochy, nějak tak nahásaní na sebe. O tom to je třeba, že musíš oddělit čtverce s bílým bodem, od čtverců s černým. Jo? Tady zase musíš propojit všechny tečky, jak to vidíš. Jo? No ale potom ty pasy dá, potom to spojíš dohromady na jedný mřížce a máš tam tečky a barevný vody, jo. A to už je těžší, no, prostě. No, vidíš, otevřeš to a máš další přístup k dalšímu tomu. No, vypadá to opravdu jako taková jednoduchá hra, kterou pochopíš ve smyslu, že ji pochopíš hned, jak to pustíš. Pochopíš to hned, ale potom ty problémy jsou tak těžký, že podle mě, jako myslím si, že to fakt hodně lidí na tom zařveno, že nakonec se o to návodu podíváš prostě. No, já jsem teďka koukal na recenze uživatelů na Steamu a právě jako stres a frustrace byly hlavní důvody, proč tomu dali negativní hodnocení. Tohle to bys řekl, co s tím chceš dělat, jo? To je v podstatě vyvýšený rampy, jo? Spojíš jenom ty dva body. Jo, tady... Ale musíš všechny tři. Jako, ne, jenom to je právě nejde, že jo. Aha, musíš spojit jenom dva no a najednou se ti tady vlevo se ti vysune rampa šikma. Víš to? Jo, ta kamera ukazuje. A když to dáš spodkem, tak zase tady ta rampa leze nahoru. Mm-hmm. A předtím byla dole. No. Takže takhle to funguje na to okolní prostředí někdy. No. Petře, ty jsi o tom napsal, že je to puclová nirvána. Jo, ty si čet můj komentář na Facebooku. Takže ty mě sleduješ takhle. Já tě sleduju a včetně toho, že ti na to Andrej odpověděl. A co Xenoblade, Petře? Takže no, Andrej to nehraje ještě. Andrej to, on říkal, že bude čekat. On čeká na přítelkyni, že to bude hrát ona, oni budou toho radit. Což nevěděl dobře, protože myslím si, že to jako je dost náročný. Jo. Aspoň se bude cítit chytrý. Tak to byl Witness. Chcete k tomu, kluci, někdo něco? Svědectví? Petr Bulíř vydal svědectví o svědkovi. Tak no, těšíme se, že? Až si to zahraje. Těšíme se a co dál? Pak bude hrát The Judge, jo? A to bude Dread. Je ještě nějaká logická hra, která tě v poslední době jako vzala? Tak splatinoval jsem nedávno Shiftlink, splatinoval. To znamená, sebral jsem všechny trofeje ve hře Shiftlink, jo, konečně. Aha, to je Newspeak. Ne, Newspeak. Splatinoval. A Spacechem je taky, ne? Logická. Spacechem je logická, no, ale to je jakoby strategie víceméně. Jo, jako. jo, dobře. No, hraješ ještě něco jiného? Ne, že bychom na to byli připravení si o tom povídat, ale... No, já myslím, že tenhle měsíc takový, že nic moc nevychází. Nic moc nevychází, takže jsem jako víceméně doháněl resty. Dohrál jsem Tales of Xillia na PlayStation 3 konečně. Splatinoval jsem dvě hry. Splatinoval jsem Sleeping Dogs Definitive Edition a Shiftlinks, no. Jo, pěkný. Takže to, a teď hodláš něco hrát kromě Svědka, nebo zůstaneš ve Svědkovi, dokud ho nepokoříš? Dokud nedohraju, tak asi se nedevrhne na něco jiného. No. Plánuji ještě se občas zahrát Metal Gear Solid Online 5. Tak to se konečně to dohromady, že to funguje dobře. Já jsem hrál teďka Metal Gear 5, ale ne online.
No, no. To, jako to se mi ani moc nechce popravdě. No jenom vyzkoušet, jak to funguje, ale samozřejmě těším se až na březen, no, kdy má vyjít, nebo to je na duben. Za chvilku bude Firewatch, jo? Jo, a Unravel. Mám, jsem si nechává říkat Overwatch, víš, tady se mu líbí všechny hry, ve kterých je sluníčko Watch. Jo, Firewatch a to je samozřejmě dobrý, podle mě teda, jo? A Unravel. No, tak na to se těšíme. A to vychází už snad příští týden. Na to se těšíme kolektivně. Pan Klubičko. Pan Klubičko. Ale to bude taky malá hra, že jo? To bude taky, jako by to mělo stát poloviční cenu. Bude Lostomila. No. To jako bude takový, no, nebo to bude něco jako Orai, který je sice taky Lostomilý, no, ale... Yoshi Woolly War. Takže já to mám, no, já to highlighty mám jasný, jo. Firewatch, Unravel, potom Dark Souls 3 a potom možná někdy Last Guardian, no. Jako. Možná někdy. A tenhle rok, už věřím. A Final Fantasy 15 bude taky tenhle rok, takže... Takže to myslím, bude stačit. Jo, takže máš vystaráno, máš naplánováno. Mám to naplánovaný, jo. Dobře, tak v tom případě, Petře, se přesuneme k hrám, o kterých nic nevíš. To jsou všechny ostatní. A my o nich taky nevíme nic kvůli tomu, že bychom je hráli, ale víme o nich trochu, protože byly oznámený na Kickstarteru, případně na startovači a jde o český projekty. A asi si je rychle projedeme, samozřejmě bychom měli mluvit o Ghost Theory, což je hra od studia Dreadlocks, která se naším Fight Clubem už prohnala dvakrát, takže teď se prohání po třetí. A jde o hru pro virtuální brýle, jupí. Ale nejenom. Nejenom. A zároveň o hru, která si pohrává s tématikou paranormální aktivity. Ale tato grafiku to má pěknou. Tak. A tohle to je jejich startovací nebo kickstarterový video, s Dreadlocksové udělali Dex a tak dále. Prosím tě, Adame, ty jsi mluvil dneska s kluky z Dreadlocksu. Co ti k tomu řekli víc? Se slečnou z Dreadlocksu, ne s klukama. S Ivetou, co tam dělá grafiku. A tak nějak jsem se ptal, jakoby, protože ten Kickstarter, když se tam teďka podíváte, tak oni chtějí tuším 100 tisíc liber. A aktuálně, ještě jim teda zbývá docela dost času, nějakých 20 dnů nebo 23 dnů a aktuálně mají nějakých 6 tisíc nebo 7 tisíc, takže popravdě to úplně nějak extra jako nešlape nahoru, no zatím, ale třeba se to samozřejmě ještě úplně otočí, to uvidíme. Ale mě právě jakoby zajímalo, jestli ta hra může mít nějaký život, i když by ten Kickstarter jako nedopadl, že by si třeba domluvil nějakého investora, že jo, vydavatele, nebo prostě nějaký plán B, a plán B tam teda údajně žádný jako není, takže prostě pokud neklapne Kickstarter, tak bohužel se Ghost Theory asi nedočkáme, nebo ne v téhle podobě, takže uvidíme, ale každopádně je to teda nějaká duchařina, že jo, first person, a je to jako, absolutně tam nestřílíš, absolutně neutíkáš, jako v nějakých hororovkách. A nejsou tam, to je důležitý zdůraznit, takový ty lekačky. Takový jo, to taky moc ne, protože ten duch tě jako nevyleká, nezabije nebo něco, ale prostě tě straší, takže ty, když tam někde chodíš v těch, v úvozovkách, ve velkých úvozovkách, sandboxových místnostech nebo lokacích, jakože to není prostě lineární nějaká adventura, jako first person, ale můžeš si tam dělat v podstatě, co chceš v rámci toho. To je duch třeba tady. Oni, kluci z Dreadlocksu, pro lokace navštívili vlastně místa, kde straší, nebo kde se říká, že straší. Nějaká reálná místa. A tam si to... Do parlamentu k nám. Aby to co nejrealističtěji zachytili, takže používají speciální technologie třeba na vytvoření té grafiky. A my si o tom budeme povídat v jednom z nadcházejících T-clubů, kde i tu technologii snad předvedou. A já bych jenom řekl k tomu, protože chci, aby to dopadlo. Jo. Já mám kluky z Dreadlocksu rád. A takže krom toho, že udělali Dexe, tak oni vlastně spolupracují i s bývalým lead designerem Divinity Original Sin, který ta už se podílel i na Dexu, poté se odešel z Larianu. A mají tam i lidi z Disney, který už u nás jakoby to rozpustili. A je tam spousta talentovaných lidí, kteří si zaslouží ty peníze. By byla škoda, kdyby nemyslím si samozřejmě, že Česká republika je schopná dát jim nějakých 93,5 tisíce liber. Chtěl by to, aby to nějak protlačili jako k Palmerovi, že aby jim to tweetl prostě Palmer nebo někdo, nebo Mark Zuckerberg, nebo no, ten asi nebude tweetovat. A třeba se na tom podepíše, já nevím, jako lidi teď jsou nadšený z těch nových Act X, no nadšený, řekněme. No, prostě jsou tady pozitivní reakce, lidi jsou radši to zpátky. No. Ale každopádně mě se tam líbí, třeba je tam spousta takových drobných nápadů, které nejsou úplně revoluční, že jo, ale příjemné, že můžeš třeba, už jsme tam viděli, že ta postava prostě mrká, že zavřeš oči a, ale to jako není poprvé, ale líbí se mi třeba, že tam není žádný interface, což taky není poprvé, ale když se podíváš prostě dolů, tak uvidíš své tělo a na opasku uvidíš prý, kolik máš nějakých kolahviček, takže si spočítáš, musíš si jako sám spočítat prostě kolik toho máš na sobě a pak to použít nebo nepoužít a já nevím, jako zní to sympaticky, ale nevím, no, uvidíme, jak ten Kickstarter já tomu fandím.
Já to vlastně fandím, protože duchaři není nikdy dost. A na virtuální realitě jsem zkoušel třeba, ty jsi určitě taky zkoušel na tom, co máš doma, takový ty duchařský dema, co už jsou. Jo, jasně. Tak to funguje. Ale tak hlavně já jsem se dřív koukal na takový ten seriál Ghost Adventures, trojice těch bláznů. Já jsem Ghost Masters. Já jsi pořád chtěl luxovat něco. Ne, Depak, ale to jsou ty tři blázni, co se nechají zavřít na noc do strašidelného baráku a provokují duchy, aby jako vyvolali nějakou aktivitu. Já si, Petře, prosím tě, pamatuju ze svých dětských let, že si psal do Skore, potažmo i do Levelu, jako hrozně rád recenze na duchařský hry, na paranormální. No tak jasně, hry, no. Tak... S paranormální tématikou. Co by měla taková hra podle tebe obsahovat, aby tebe třeba nadchla v tvým současným, v té současné věkové kategorii? Prostě jsi starý, jo. Chce to puzzle, 500 puzzle. Mně se asi líbí ten japonský přístup, no, k té duchařině. Tak nám ho osvětli, nebo mě. Tak každý to hrál hru Project Zero, jo. Tak to je asi nejstrašidelnější hra, kterou jsem kdy na jakýkoliv... To je s tím foťákem? Ano. Jo, chodíš, ono se to jmenovalo i jinak. Chodíš totiž, podobně, no jmenuje se to Fatal Frame. Jo, jasně. Fatal Frame a byly první dva díly na PlayStation a potom to přešlo na Nintendo nebo na... Na Víčko. A teď vlastně čtvrtý díl. Fatal Frame, Project, Project Zero, Black Maiden, nebo jak se to jmenuje. A tohle by bylo na virtuální realitě perfektní. Jako. Co tě vystraší víc? Vystraší tě víc, když před tebe vyběhne nějaký debil, který mu vytečou střeva a chce ti vytrhnout tvoje vlastní střeva? Ne. Nebo když je takový to na mně se právě líbí takový ty creepy momenty, že tam, jsou tam ty tichý holčičky s vlasama přes oči. Někde se něco pomalu pohybuje a jako žádný rychlý pohyby prostě, no, jako prostě takový to napětí, který vlastně... Budování atmosféry. Řekl bys, že třeba Vetřelec, Isolation, byl dobrý v tomhle směru? No, já si myslím, že Vetřelec, tak tam byl problém, že každý věděl, jak se Vetřelec vypadá, že jo, takže jako jasně. To, jakmile víš, jak vypadá zlo, tak... A už se, no já se tam třeba jako bál a opravdu fungovalo to, že jsem se bál toho, že mě objeví, když jsem se někde krčil, tyjo, jako ve Ale bojíš se tam těch hadic, co koukají, jestli to není její hlava, že takové věci, jako. Ale ten japonský přístup duchařině, když jsem viděl perfektní takový napůl duchařský film Les sebevrahů. To prej není dobrý, jsem slyšel. A jako, tak je to takový, je to, ptákové, je to dobrý Bčko. Je to dobrý Bčko, tak to je dobrý, to je dobrý hodnocení. Ale jako, takový, no, ten přístup takový ten, že buď je pohoda, anebo je smrt. A není nic mezi tím prostě. Jo, když se přichází mezi těma dvěma extrémama prostě. Buď pohoda nebo smrt, to je hezký. No. Takže takováhle hra jako to Ghost Theory třeba by tě zajímalo, že chodíš jako v roli paranormálního vyšetřovatele paranormálních aktivit. Jo, to by asi bylo hezký. No. A mě furt vadí ten přístroj na té hlavě. Jako, no. Já bych tě doporučoval toho nemůžu zbavit, jako. Vyzkoušet si nějaký to duchařský demo, který už je od těch nezávislých tvůrců na Oculusu, protože má to fakt funguje. Jako funguje to jak svině. Nemáš kam utéct, nemáš. To nemáš. Prostě nejde to, jako rozeběhne se. Tak se zapojí ten kabel a dáš si čelíčko do zdi, že jo? Oculus v prdeli. Strach z toho, že rozbiješ blbost za 12 tisíc. Ten koncept té Fatal Frame vlastně by na ten Oculusu byl, no, to byl, to byl dobrý. Oni to vlastně udělali na Wii U, že si vlastně musel jakoby zvedat ten... No, ale tam jo, zvedáš to, a fotíš to, to je pravda. Tady, že to vidíš a fotíš si to sám a na sebe šahají ty duchové v podstatě, to je velmi dobrý. Další projekt, který se objevil na startovači, nebo na Kickstarteru, teď nevím. Na Kickstarteru. Jestli teda myslíš to, co myslím já. Jo, asi jo. Je to hra. Další česká hra, která se jmenuje Planet Nomads, planetární nomádi. A od Crane Balls, jo. Od Crane Balls. A je to hrozně hezky vyhlížející sandboxová survival konstruktorská inženýrská hra, jo. Která opravdu vypadá pěkně. A když jsem viděl první záběry z toho, tak jsem si říkal, chlapci prostě se nejenom inspirovali současnou módou těch teda konstruktorsko survival whatever her, ale i třeba barevnou paletou No Man's Sky. To určitě uvidíme tady v tom videu, pakliže se díváte na video, tak to uvidíte taky, že jsou tam ty pastelové odstíny, takový ty přepálený a vypadá to fakt dobře. Je to nějakým Greenlightu nebo něčem takovým. Je to na Kickstarteru. A myslím si, že zveřejnili nějaký editor těch objektů nebo vozidel. Mm-hmm. No. Ale Greenlight, jako Greenlight možná, že? Ale demo myslím není, kromě toho editoru.
A je to, že jo, v základu to působí právě strašně, jako, že si řekneš zase další survival, sci-fi, open world, procedurálně generované tohle, tamto, ale hrozně zajímavé je, že se můžeš od toho nebožáka, který prostě ztroskotá a jako Matt Damon, že jo, v Marťanovi je úplně v pytli na té cizí planetě, tak se můžeš vypracovat až k tomu, že si sestavíš svoji vlastní loď a objíždíš další planety a tam objevuješ další prostě faunu, floru a tak dále, tam můžeš budovat nějaké základny a spoustu věcí, takže se staneš tím opravdu prostě planetárním nomahadem nebo sci-fi nomádem a prostě kočuješ po planetách, tak to, jako to si myslím, že tomu dodává takovou tu další vrstvu nějaké prostě zajímavosti, kterou třeba ostatní open world, procedurální survival a tak dále hry nemusí mít. Uvidíme, s čím přijde to většině odkládané a očekávané No Man's Sky, že jo, protože ho všichni hrozně předbíhají. Minimálně přijde s multiplayerem. Tohle vypadá už jako, že jo, trošku. Jak by vypadalo to potom? No oni, pozor, oni tady, já teď nevím teďka z hlavy, jestli to bude i v té úplně první verzi toho Planet Nomads, ale i tady se zmiňují o nějakém multiplayeru. Ostatně na konci toho videa, myslím, uvidíme, jak tam někde proletí další jako raketa s nějakým dalším nomádem, který někde prostě spadne, takže i multiplayer by tu měl být. Ale jako bude to další typický tenhle ten titul, to znamená, že se bude hrozně vyvíjet i po nějakém vydání třeba Early Access verze a i třeba plné verze. Typický titul říkáš, ale jako z České republiky tolik těch titulů zase není. Ne, takže to je to jako já myslím teďka obecně, globální úrovni. Přesně. A když se podíváme na Kickstarter, tak hoši chtějí pouze 70 000 liber, pouze a ve srovnání s Ghost Theory. Už jsou za polovinu. A jsou na něj 42. To je super, takže tihle ti to asi dají, Ghost Theory uvidíme. No. No, ale to já teďka nevím, jestli jsme se o tom bavili, jestli jsem se o tom bavil s tebou, Pavle, nebo s kým, ale vlastně jsme došli k tomu, že díky tomu, jak se teďka znova jakoby rozjel takovej ten vesmírný závod, tak začíná být zase hrozně populární právě tenhle ten žánr těch her, kde se vypravuješ? Letíš do vesmíru. Jo. A tam něco děláš. Já jsem to myslel, bavili jsme se o tom spolu spíš v tom smyslu, že začíná být populární takový ten hardcore sci-fi, to znamená, že ne moc sci-fi, ale spíš ten věda. Asimov. Věda. Vědecký základ. Takže vědecká fantastika, nikoli v sci-fárnu. Tak ostatně, že v kinech nikoliv uspělo věfárnu. A gravitace uspěl. Takže budou hry, že poletíš na Mars nazbírat 3-2 hodiny a vrátíš se zpátky. A nebo po cestě umřeš. Může to trvat půl roku, hele. Budeš nebeštá brambory, jako Matt Damon, že jo, Marťanovi. No. My si připomněli jste mi, já jsem o tom chtěl mluvit jako o tématu, ale nakonec si řekl, že ne, že to nemá potenciál. A má to potenciál? Každopádně, ne o tomhle. Každopádně jsem slyšel o tom, že hoši v Elite Dangerous udělali ukrutnou pionýrskou výpravu na Beagle Point, což je od toho osídlení části galaxie, což je hrozně maličká kulička vlastně v celé té galaxii, tak je to úplně na druhé straně. A že letí prostě desítky lodí a letí a letí a letí a jestli tam doletí, on už tam někdo byl snad i třikrát, že to dal, a teď je jakoby vede, jo, velkou planetární galaktickou expedici na druhou stranu galaxie. Pán prstenů ve vesmíru. A ty lidi tam letí s tím. Že ono není jednoduchý se vrátit, že jo? To by museli znova jako těch několik dní nebo týdnů, nebo jak dlouho jim to bude trvat, reálního času letět zase zpátky. No. Takže oni mají už teď plány, že se tam prostě usídlejí, ty vole. Že tam založí tu kolonii a že budou existovat jenom tam. Některý z nich ty ani nechtějí tam doletět. Ty říkají, hele, já protože se bojím pirátů a těchto věcí, tak poletím s váma jen kus cesty a oddělím se tady u Betelgeuse, jo? Jako to je... Že to je na konec galaxie, jako. No, oni letí na konec. Ne na konec vesmíru, konec vesmíru není. Galaxie, no. Galaxie, já jsem řekl vesmíru. Já bych řekl do jiný galaxie, no, neřek? Ne. Je bylo to tak, ale. Takže to je prostě krásný. Jo, to je super. Ostatně to připomíná hrozně tu... Já bych taky někdy chtěl odletět na druhé galaxie, já bych nevrátil už nikdy. No právě, to a založit tam kolonii. Tak se říkal Musk, že bych chtěl umřít na tom na Marsu, že jo? Musk, Elon. Na Marsu to je moc blízko, to je jako... No tak než se tam dostaneme, že jo? No slyšel jsem, že už i Stephen Hawking se vyjádřil ve smyslu, že jestli tam nepopustíme naší rodnou planetu, tak jsme všichni v hajzlu. To tam říkal, že jo, Musk to říkal, že musíme zdrhnout co nejrychleji, než a se tady sedíme. A Jeff Bezos na tom taky pracuje, že jo, z Blue Origin, no, se jako... teďka dostal tam a zpátky. Což bylo jenom chvíli předtím, teda, než se to samý povedlo, že jo, SpaceX. To musel nasrát Muska, ty vole. Můžou odstřelit. Jenže pozor, jako Blue Origin, to je jenom atmosférický, že jo, 120 kiláků, myslím. No, jasně, nebylo to proto stajné. To není do vesmíru, jo. A nepřistál na té plošině v moři, že jo. Vlastně Muskovi to spadlo. Tam on to mnohokrát spadlo. Jo, ale teďka ono je hrozně hezký, jak to tweetuje vždycky. Shit happens. Tam ten výbuch jako SpaceXu.
No, pojďme zpátky k těm hrám, i když to vlastně nebude až tak o hrách. Poslední projekt, který tady máme a který startuje, teď ne kickstartuje, ale startuje, je záležitost, která se jmenuje New Game, nová hra. A Adam, který to dneska celý den zkoumal, tak o tom řekne víc. To má taky pěknou grafiku. No. Vypadá jako u vás tady, že všude pici, a počkej, kde je tady pizza, jako tady žijem zdravě docela. Jenom u Martina v koši vždycky vidím nějaký smažák, tyjo, nebo něco takového. New Game, Adame. Česká... New Game, jestli jsem to dobře pochopil, tak je to časozběrný dokument o vývoji českých her, tuším 4, je to Samorost 3, Space Engineers, Ghost Fury, o kterém byla řeč a... Ta čtvrtá, kterou nikdo asi nezná úplně, já jsem ji taky zapomněl. Tak takže Fiolovi nalepili web kameru na hlavu. No to by viděl věci. Je to Phonopolis. Takže tyhle ty čtyři hry, a jestli jsem to dobře pochopil, tak to má v podstatě být asi něco jako Indie Game The Movie. Že to prostě sleduje osud těch čtyř her a jejich vývářů asi ne úplně tak od počátku až do teď nebo něco. Já už teda Indie Game The Movie až tak... Já se přiznám, extra nepamatuju. Hmm. Ale vypadá to hrozně sympaticky, že jo? A ten Brunslík, Aleš, nebo jak se jmenuje, myslím, Brunslík, tak vy... Pavle, ty máš kameo. No tam, kameo, ty vole. Jsem odhalen. Tak na to právě vybírá na startovači 65 tisíc a má teďka nějakých 5 tisíc, takže, ale teprve to začíná a má na to ještě 59 dní, takže spousta tak času a je zajímavé, že v těch odměnách, třeba v těch úplně posledních, ale potom už dostaneš i ty hry. Hmm. A což je třeba divné, že slibuje, že dostaneš Ghost Fury, které třeba možná nedostaneš, ale to je jako čertovem, že jo, tady zrovna vidíme to Good AI, co si dělá... Mně se teda líbí celkově, že tady ten dokument vybral hry, které teda jdou od nějaký technologický špičky, což by, řekněme, mohlo být ten Rosa. Samorost 3, ne? Přes Samorost 3, což je jakoby umělecký, nicméně stále jakoby komerční. Ghost Fury je zase virtuální věc, že jo, částečně. Až po to Phonopolis, což je jako vyloženě už artový. Já jsem to viděl teda oni tam fotí, že jo, reálné nějaké sety maličké a pak to převádí nějak do hry, jo. Takže mi to celkově přijde, jako, že ten záběr je poměrně odvážný technologicky a jsem zajímavý, co z toho teda Aleš vygeneruje, jestli tam budou ty příběhy, jestli to bude pro hráče, nebo jestli to bude pro, řekněme, lajky, který se potřebují něco dozvědět o herním vývoji. To jsem z toho moc nepochopil, z toho videa nebo z toho startovače, jako pro koho je to přesně určeno, jestli pro všechny nebo jenom pro ty hardcore, že jo, zájemce, ale ještě bychom možná měli říct, že to nedělá celé úplně sám, on je studentem na nějakém tom audiovizuálním oboru. Něčeho, teď už jsem to zapomněl přesně ten název, a dělá to nějak částečně v rámci školy a ta univerzita Slezská, myslím, nebo v tom Opavě nebo něco, tak mu na to přispívá částečně, ale právě tu druhou část těch nákladů chce získat právě na startovači, takže proto to tam je a nevím, no vypadá to docela odvážně. Podíváš se na to, Petře, až to, jestli to dodělá? Takhle na film? No, ten dokument. No. Ne. Co říct, no? Ne, já si myslím, že minimálně proto, aby jsme věděli, co tam Pavel pácal. Je to, já už ani nevím, já jsem vím akorát, že jsem měl zánět hlasivek. A je to jediný dokument tohohle toho druhu na, viděl jsem tam nějaký amatérský, ale na nějaký profesionálnější úrovni, který u nás vzniká, protože ten Aleš jakoby má nějakou filmovou vědu nebo něco takového a rozumí tomu řemeslu, rozumí té stavbě třeba dokumentární a zároveň ho zajímají věci, které souvisí s tou technologií, jo, takže to není prostě jako tady hejhula, který si řekne, udělám dokument o hrách a nic o tom nevím, ale má tam už jako tam vidí něco dalšího a něco hloubš, takže opravdu mě zajímá, jestli to dopadne tak, jakože se to pustí rodičům, aby pochopili, o čem třeba je ten vývoj her, anebo že se na to podíváme my, který s tím nějakým způsobem pracujeme, s těma lidma se stýkáme a řekneme si, aha, tak to je jako, víš, jako, že to bude objektivní, že to nebude nějak nakloněný tam nebo tam. To jsem z toho traileru úplně nepochopil. No a, proč ten dokument jako vzniká? Co je úkolem toho dokumentu? Účelem, hele, ty, jako proč Třeštíková? Ne, počkej, dobrý, tak to je osvěta ostatních lidí, aby pochopili problémy menšiny, nebo prostě lidí, kteří jako nějakým způsobem... Jako, chtěl jsem říct, vyrazila 95. No. za Lídou Bárovou. To je nejedno, ale proč vzniká tohle? Myslíš, že je potřeba dělat osvětu lidí, aby věděli? Edukativní a chci tím spopularizovat i ten vývoj a tak dále, pokud to bylo úspěšné. To tam někde píše, myslím. O tom startovat. Jako jestli to bude dřenit emoce stejně jako Indie Game The Movie. Tam, to dřenilo tak, hodně. No. Tak to a tak to jako prostřel hlavu. Já myslím, že Filip Fischer českého tady nemáme. Takový jako kalibr.
Takže to si myslím, že tam asi nebudu úplně. Filet fish? Co? Fish filet? Fish filet. Ta hra? Jasně. Ta byla emotivní. Ta byla hodně emo. Skládání trubek. To je prostě to jako všechno, to může za všechno. To byly tři projekty český, které se u nás kutí a doufáme teda, že dopadnou, nebo aspoň já doufám, nevím jak vy kluci a nevím jak Petr. Ne, to je jedno. Já takhle, jediný, co z toho mě se z toho líbí ten samorost. A co když tam budou achievementy, přesně jak říkáte? To mi nevadí. Jako v tom filmu trofej. No jasně, za to koukání. Bam, tyjo. Trofej. Hele, to, co nevidět, zavede Netflix, tím jsem si jistý. A tím se ale lidi nebudou chlubit, tyjo, takový to. Viděl jsem všech 10 serií. Jsem zrovna chtěl říct, že by měl být televizní trofej. No je prostě, ta televize by ti snímala, co všechno si viděl, dokoukal, nedokoukal, a toho by ti dávala trofej. Ti říkám, Xbox One má Kinect, který tě sleduje, co před tou televizí dělá. Počkej, ale oni mohou dělat takové věci, že kombinaci s Netflixem. Dobře, viděl jsi všech 10 dílů, dám ti zadarmo exkluzivní epizodu, kterou nevidíš nikdo jiný prostě. Kterou ti pošleme poštou na VHS. No, budem dělat epizodu, kterou uvidí jenom lidi, kteří viděli všech 10 dílů. Nebo sjeli jste za víkend celý Breaking Bad, najděte si holku. Ne, kterou ti pošlou poštou. Jo, na VHS. Tak když jsme u toho Netflixu, ne, takže jsem... ty jsi nepochopil, Petře, že Honza tady sedává přece jenom častěji a udělal takový jako úplně krásný oslý můstek na další téma, který tady máme s tím Netflixem. A to je Electronic Arts Access. Možná bych si měl říct, že to Netflix, aby těch lidí nevěděl, že jo? Teď už to tady funguje nějak 2 měsíce. Ale některý lidi nevědí, tak to vysvětli, co tak to je. Tak je to Spotify. No, tak Netflix je, že si vlastně předplatíte službu, která je ve své podstatě video on demand, že to je prostě služba, která vám za fixní měsíční poplatek zprostředkuje přístup k hromadě různých seriálů, filmů. Bohužel u nás v Čechách je ta nabídka docela omezená. Některé ty velké projekty typu House of Cards a podobně tam nejsou. A ty na americkém jsou? To běží na dvojce. No to je právě to, že na Netflixu to není z toho důvodu, že na to má koupený práva Česká televize. Není tam hra o trůny, takže to nikoho nezajímá, že jo? Taky, to samý jakoby. Bohužel, no. Ale jakoby já jsem k tomu Netflixu, jako když už jsme u toho, já samozřejmě jsem si to předplatil okamžitě, jak to přišlo, a nepodíval jsem se ani na jeden film. Takže no a když si zaplatíš americkou nebo britskou VPNku, tak no, tam budeš mít o dost víc seriálu a filmů. Ale mě jako nebá ten... jako nabídka. Já to zatím koukám. Jako je tam toho hrozně málo, ale pár věcí tam, které chci vidět, tak zatím to málo. Já se nedívám na seriály, jednak, jenom výjimečně. Ty filmy, které tam jsou mainstreamové a už jsem je buď viděl, nebo mě nezajímají. A azerbajdžánský filmy, které mě zajímají, tam nejsou. Tak v tom případě to azerbajdžánský film. To je boží. My jsme mohli udělat nějaký... Tak si kup azerbajdžánskou VPNku, třeba tam se... Fight Club o azerbajdžánský kinematografii. To by bylo skvělé. A z Rama ještě teda spojenýma. Ale potřeboval bych tady Filu, Fuku a já nevím. Volejníka třeba. Já bych tady seděl s mobilem. Nicméně nejlepší jsou turecký hvězdní války. Teda. Ty jsou samozřejmě ty jsou super koží. A Netflix tohle to umí pro filmy. Ano, a EA Access dělá tohleto s hrama. Sice ta nabídka je tam ještě mnohem menší než u Netflixu. Z hry je tam třeba Battlefield 4 nebo Dragon Age Inquisition a pár dalších titulů. Myslím, že tam je This War of Mine. S tím, že ta nabídka se bude obměňovat, bude se rozšiřovat a vy v podstatě za 4 eura nebo 5 dolarů měsíčně dostanete přístup tady k těmhletím hrám, který si můžete hrát dle libosti, plus dostanete i nějaký časově omezený exkluzivity. Co to stálo za to? Čti, Pavle, co to tam bylo? Překládej simultánně. A Tutele. Já teda musím říct, že hry od EA mě až takovým způsobem nezajímají, ale spíš mě zajímá to, že se někdo pustil tady do tohohle toho režimu toho předplatného, protože vlastně EA bylo mezi prvníma firmama, který hlásili, že digitální distribuce jednou totálně ovládne celý trh a říkali to už poměrně dávno. A tak si říkám, že pokud do toho oni jdou teďka s tím předplatným, tak jestli to nebude vlastně znamenat nový trend, jo. Protože jsme si vlastně zvykli na to, že ty hrozně drahý krabicový hry, tak najednou tady máš Humble Bundle a můžeš si koupit 10 her za 5 dolarů. Jo, že prostě jakoby ta cena a ta dostupnost her se kompletně změnila. Humble Bundle má sám nějaký Humble... Ježiš, jak se to jmenuje, ne weekly, ale vlastně když si platíš měsíčně... Humble Bundle.
Jo, měsíčně. Jasně. A když si platíš $12 měsíčně, tak oni ti každý měsíc prostě přihrajou nějaký hry, které jsou jakoby překvapení. No, tak to překvapení bych nemusel, ale pro mě by to mělo smysl právě ve chvíli, kdyby to portfolio her bylo opravdu masivní. No to znamená, a to je potom otázka, jestli se do toho nepustí i Steam, že jo? Což by mělo, dávalo by to smysl. Mnohem větší. Tam by to stalo ale asi trochu víc, že jo? Z těch 8000 her, co tam jsou. Tam je potom otázka, no jasně, no, ale je to jako docela zajímavý jakoby k zamyšlení v tom ohledu, kolik by za to byli lidi ochotní platit, jestli by si naklikali nějaký prostě jakoby žánry, který je baví a tak dále. A myslím si, že Steam jakoby na tohle má kapacitu. Určitě na to má, ale podle mě to hrozně úzce souvisí se streamováním teda toho kontentu. Jo, a vidíš, bylo tady OnLive a vlastně funguje PlayStation Now, který jsou na tomhletom principu, na principu streamování. Jenomže problém je v tom, se streamováním podle mě vždycky bude problém v tom, že tam budou špatný odezvy. To je prostě, jakoby to je prostě technologie. Fakt, ale na spoustu her ti to je jedno, že jo? Tak na tom nebudeš hrát závodní hry, že jo? Ale nebo jako třeba streamování v rámci domácí sítě může fungovat dobře, pokud prostě vám nevadí, že vám leze prostě síťový kabel od televize k počítači nebo do ložnice, tak se dá přes Steam streamovat a funguje to v pohodě. Ale samozřejmě je potom otázka, jestli vznikne služba, buď to úplně nová, anebo se rozšíří existující, která rozmístí servery po celém světě tak, aby si každý zahrál stejně dobře. A to je podle mě, do toho je to ještě hrozně daleko. To je opravdu jako ne roky, ale dekády. Tady Zuckerberg opravdu rozmístí ty svoje satelity tak, aby jako všude byl internet rychle a ty si mohl streamovat hry? Tak... Nemusí to být zrovna Facebook, že jo, ale no, nebo jako, někdo jako dekády, tak záleží jenom, aby se do toho někomu jako chtělo, že jo. Hele, to stačí, aby Gabe Newell prostě prohlásil tak a od teďka máme předplatný za 30 euro a jako... A ty hry nebudou nikde jinde k dispozici, jo? Jako, no, hele, ale ono by to mohlo svým způsobem nahradit demoverze. Spousta lidí se stěžuje na to, že nevycházejí demoverze a tak by si prostě zaplatil, já nevím, 30 euro, vyzkoušel by si za ten měsíc, co by tě zajímalo a případně potom vlastně v rámci toho předplatného by byla nějaká sleva na ty plný produkty a tak dále. A tak dále. Jako pocit, že se mnohem víc uchytí free to play u všech titulů, než něco takového. To bylo právě super na tom online. Já si pamatuju, jak jsem to chviličku zkoušel, protože u nás to nešlo tuším předplácet, ale mohlo to zkoušet. Takže jako na dema to bylo super, tam mohlo vlastně každou hru hrát prostě zadarmo nějak půl hodiny, takže prostě vyzkoušíš samozřejmě lagy a tohle a není to úplně ideální, ale jako takový test, proč ne? A tohle jako by bylo taky fajn. A ještě byla nějaká francouzská služba, asi nepamatuju, jak se to jmenovalo. A ostatně Tukan dělal něco. Nějaký LaOnLive. Ne. LaOnLive. Ale to myslím, že rozběhli a dokonce to běží a je to normálně jakoby to služba. To Metaboli nebo něco? Metaboli to asi nebylo, podle mě Metaboli už neexistuje. No možná neexistuje. Ale tohle to bylo něco na G, jako GeForce nebo G-Sync nebo něco takové. Já už nevím, ale tam oni to chtěli prosadit jako kanál v televizi, že si prostě naladíš kanál číslo 40 a tam připojíš si přes Bluetooth gamepad a budeš toho jako streamovat. Hlavním sponzorem je samozřejmě kanál Plus. Jako v tomhle. Mimochodem, já jsem se tvýmu vtipu nezasmál, protože jsem ti vůbec nerozuměl. Já jsem říkal, ani nevím, že jsem říkal vtip. Tak je to nějaký afgánský vtip, že mě jako. Jo, nemožná. Dobře, takže... Uvidíme, co z toho bude, viď? No v podstatě jo, jako... Je to ze strany EA... ze strany EA je to zajímavý experiment. Chápu, že spousta lidí jim nemůže přijít na jméno, ale... Ale ne. Myslím si, že jako za 4 eura nebo $5, tak ta cena je fakt strašně nízká a... Zrovna třeba jako to Dragon Age bych si přes tenhle ten program klidně zahrál. Je to super, mě se to hrozně líbí, já bych si něco takového prostě klidně předplácal, akorát by to muselo být v úzovkách všechno a nejenom EA plus pár her. Já bych musel mít jako dostatečně dobrý důvod, abych to měl předplacený, že opravdu tam neustále bude něco, co budu chtít hrát. No právě to by musel dělat ten Steam nebo jako něco, kde je toho fakt hodně, že jo. Dává mi smysl, jestli parta kámošů to předplatí třeba, jako jo, a nějakým způsobem, když nebudu chtít hrát v multiplayeru, se domluví. No tak jasně, taky to tak, že jo, jde. Ale když si předplácíš Spotify, že jo, nebo ten Netflix nebo něco, tak jako proč by to nešlo u her? Akorát si musíme počkat, až to prostě, buď ať si tam EA domluví, že jo, další,
hry, anebo až to udělá Steam nebo někdo jiný, prostě no. Dobře. Jako, ale budoucnost to má. Jestli do té doby ta planeta nevybouchne a my nebudeme na tom Marsu. Pojďme na otázky, které nám můžete posílat na e-mail podcast@games.cz nebo je psát během živého vysílání do chatu, kde od téhle té chvíle začne sbírat Adam. A prosím, pošlete nám otázky na Petra Bulíře, který už asi 10 minut neřekl ani slovo a dívá se tady na Metacritic. A určitě by rád zase něco řekl. Já tady přečtu jednu otázku, která nám přišla do chatu před chvílí, tak jsem si ji uložil, aby nám neodskrolovala. Od Johna McCree, zdraví a ptá se, jestli mu můžeme doporučit nějakou akční hru s tématikou první světové války, protože mu přijde, že se dělá spousta her z prostředí blízké budoucnosti, třeba s jetpackem nebo plazmovou puškou a tak dále. První Medal of Honor, že jo? A teď je nějaká, já nevím, co to jmenuje, ale nějaká je v Early Accessu onlineová multiplayerová střílečka z první světové. Ano, já tam v zákopech, ano, ale ano. Fakt jsem teď nespomenul na to jméno. A Necrovision se odehrává v první světové. Ale to, to bych nedoporučoval. Jak se jmenovala ta adventura od Ubisoftu 2D komiksově vypadající? Valiant Hearts. Valiant Hearts. Tak třeba ta. Ale myslím si střílečku, myslí, ne? A já on myslí střílečku. Metal Slug. To není první světová. Tak zrovna bych asi moc nepočítal. Ale pak vyšel nějaký jako Verden, nebo jak se to jmenovalo, já už se to nepamatuju. Ne? Počkej, ale to byl simulátor toho, jak u Verdenu seš pět let zakopaný v zákupu. No, něco takového. A nic. To by bylo dobrý na Oculus. No, tak snad jsme ti něco doporučili, když tak použij Google, určitě něco dogoogluješ. A pojďme na ty dotazy, které přišly do e-mailu. Tak, je tady od Rexaruse, jestli neznáme podobně povedené dospěle zpracované téma utopie. Třeba za posledních 10 let a nezaměňovat utopie za post-apo. Hry, ve kterých se odehrájí v nějaký utopii, v případě Bioshocku to byla rozpadající se utopie. Utopie je něco, co je krásný, ale nebude to nikdy fungovat. Bioshock byl utopie, a to bylo dystopie, že jo? Byl utopený pod mořem, že jo? No. To byla utopie trošku. Ty bláho, hezky Adam. A jestli neznáme nějaký hry, které by se odehrávaly v něčem podobným. To popravdě. Já si myslím, za poslední 10 let tam nic nenapadne. To je hrozně těžký. Za poslední 20 let? Za poslední, jako bych řekl Bennett Steel Sky, taková stará. Binnies. Bennett. Jsem si dát čelo do zdi. A... Chápu, když to řekneš špatně divák, ale redaktor. Tyhle, to hrozně. Já jsem to dlouho, jako vím, že jsi jediný, kdo tady tu hru zná, že jo? Jsem to dlouho nevyslovoval. Jaký jediný, tak to snad je základ, to je super adventur. A já myslím, že jich musí být hrozně. Ale to nebyla úplná utopie, ne? No, byla to dystopie. Jako bylo to no, takový... dystopie. No, ale teď jako Bioshock je taky dystopie, to je ta rozpadlá utopie. Bioshock jsme dystopie. Říkali ze srandy, že jo? Co? Nic dobrý. Vom psal o Bioshocku. Aha, jo, sorry, já jsem neposlouchal. Takže nedokážeme doporučit něco, co by se odehrávalo v růžové budoucnosti, kde teda je něco zkaženého. Podle mě taková hra musí být každá třetí, teda jako scifárna. Kde je nějaký ten, ta zlá vláda, která utiskuje. To je třeba Syndicate, že jo? Ha, moc hezky. Ale teda pro boha ne ten od Electronic Arts. Teda ten nový. Ale tak jako dal. Jak se znovu ta střílečka Red? Alert. Ne. Red Faction byla trošku tak, jako malinko. Myslím, že tu utopii mohl přímo vystřílet, no, byla, v té zdi. No, tak třeba to. Asi z nás nevypadne nic moudřejšího, takže pojďme na druhou otázku od Rexaruse. Uložené pozice za nás dneska spravuje Steam a podobné služby. Nicméně dříve se hráč o svůj postup ve hrách musel starat více, pokud o něj nechtěl přijít. Jak je to u vás? Máte někde zastrčené starší pozice z her z doby před Steamem? Na disku, na CDčku nebo na internetovém úložišti. A u mě, to znamená u Rexaruse, jsou to například savey z Warcrafta 3, Heroes 3, Mafie nebo Maxe Payna. No, mně se pravidelně stává takový to, že když přeinstalovávám systém, tak si říkám, jo, všechno je zazálohovaný tady na druhém disku, dobrý, přeinstaluju to, dám formát a ty vole, savey. Takže já o savey pravidelně přicházím. Savey máš mít v cloudu? No, jako nějaký mám, ale ne všechny, navíc spoustu her hrajeme z toho redakčního účtu a tam se to docela mlátí, takže tam já to jako vypínám, abych nemazal jiným lidem savey. Ne, já teda, dobře, to se možná shodneme, já teda jsem zálohoval hry ze starých her 90. Takhle u těch, dokud nebyly možnost ukládat si hry na virtuální úložiště, tak jako jsem běžně dělal to, že jsem si ze starých savey, když jsem to dohrál, schoval,
abych se mohl pochlubit potom, že jsem to hrál ukázat ty konce. Jasný, že? Teďka máš achievement, stačí se pochlubit achievementem. Ne, to ne, jako vidíš, co se stalo na konci, nepamatuješ, u většiny her se stalo. Že? A teďkon, potom samozřejmě došlo do té fáze, že jsem to měl hodně, pak jsem měnil kompletní počítač, nějak se ty desky zkazily a už to bylo to pryč. No. To. A dalo se to vypálit teda na CDčko. Jo, jako to ještě. Já to mám teda dokonce nějaký zip drive ještě. Já se vrátím jako k předchozí otázce od Rexarusa o utopích, protože jsme úplní hovada, když jsme nezmínili System Shock. Tak. A jaká? Dobře. Nejme tomu, no. Ty jsi všichni omezený na tu loď, ale... To by mě právě nenapadlo. Tak jako v Bioshocku jsi omezený na podmořský místo. No, ale je tam jako, tam voda, no. Je tam nástin toho tý... Že chtěl vybudovat tu bezchybnou společnost. Přesně tak, když tady vlastně jsi uzavřený v jednom problému, že bojuješ proti nějakému systému, že jo, prostě elektronickému, no. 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 Takže si zahraje. A není tam žádný náznak jako nějaký velký konspirace zatím. Jako, ale jo, teď tam máš takový to, jak jako Shodan a to jedno. Je tam utopie v náznacích. No a já si můžu k těm možným pozicím, tak já jenom jako stručně řeknu, že mě se někde na Moravě válí nějaký asi jako polorozbitý patadisk 2GB a tam asi něco bude, ale... Ne, zakopaný ze Slovicí na zahradě. Slovicí mám vykopané už, ale to má stránka. Ono mají došlo zapojit, jo? Když použijete aplikaci geocaching, jak to můžete najít a zapsat se tam. A cucnout si Slivovice. A cucnout. Všichni jsme? Jo, asi jo. Takže je tady od Michala. Je to slovensky, takže budu on the fly překládat a nepůjde mi to. Zdravím, zajímala by mě taková věc. Přednedávnem vyhlašovalo Hry.cz nejlepší hry v daných žánrech. Doufám, že to Hry.cz jako není záměna za Games.cz. V daných žánrech a po každé mě zarazí, když se celá redakce baví o Zaklínačovi trojce a vyčítají té hře věci, které nejsou vůbec podstatné a pro mě absolutně nepochopitelné. Výčitky jako ta hra je moc dlouhá, nebo bože, ten kůň je hloupý a podobně. A nebylo to poprvé, protože od tehdy vyšel Zaklínač 3. Prostě, že všichni český novináři... Od doby, kdy vyšel Zaklínač 3, tak všichni novináři v Čechách tomu něco vyčítají. Není to trochu hloupé vzhledem k tomu, že se jedná o tříáčkový titul, který vítězí snad ve všech kategoriích, v jakých může? Protože tak je Já ne, a to je, ne, tak ono to vyhrálo asi 200 ocenění jako GOTY. Prostě, jo, tak je to super hra, že jo? Ale má chyby řekl? Prostě. Jo? Nechme Petra rádi odpovědět. Co bych řekl, no, já k tomu nemám jako žádný moc výtky. Já si myslím, že když je něco nejlepší, tak vždycky najdeš něco, co by mohlo být ještě lepší, protože tvoje očekávání samozřejmě je zvýšený. Jako, a to není nic na tom, že je to v kategorii asi 5 nejlepších her, který jsem minulý rok hrál. Jako. Já to nemám, jakoby jedna je mezi nejlepšíma, tato je lepší než tato. Já prostě mám. Jo, kdybych měl jít za sebe, Witcher 3, Bloodborne, Metal Gear 5 a ještě tam bylo něco. StarCraft vyšel? Ne, ještě jedna hra, no, asi 4 byly, no. A to je všechno jako, no. Jako já bych to neříkal tenhle lepší, ale prostě Witcher byl v té jako jednoznačně... Hele, o Skyrimu jsme, nebo v čem to bylo, nebo Oblivion, jsme říkali, že ten kůň je taky hloupý, že jo. Tak u Skyrimu to je jako většinou, bohužel, že jo. Nesmíš to brát, nesmíš být tak citlivý možná jako na tu kritiku, která vlastně není až tak podstatná, protože... Jako neexistuje bezchybná hra. A víc jako prostě čím lepší hra, tím hry, kterou... si všimneš těch chyb, jako Metal Gear je úplně boží, tak, ale taky tam do očí je strašně moc chyb, ale pořád je to super. Existuje bezchybná hra, tam, kde uděláš minimum chyb, to zná Tetris třeba. Arkanoid. Tetris. Prostě tam nemáš kde jakoby udělat tomu. No, jako, slabá hudba, čověče. U Tetrisu se jako... Tam můžeš pustit vlastní, že jo? To jako... No, ale jako... Fajn, tak jako Zaklínače si můžeš namodovat, když tě nebaví prostě. Ale čím jako větší záběr tý hry, tím větší prostor pro chyby, že jo? Samozřejmě. Tak. Dobrý den, pánové. Píše to LB. Rád bych se zeptal, zda jste někdy postřehli nějaký seriózní plán na využití virtuální reality pro účely různých aktivizačních činností nebo terapií, ať už aktivních s využitím ovládání nebo pasivní pouze s obrazem třeba u reminiscenční terapie. Případně zná něco takového, znáte i bez virtuální reality a také znáte nějakou hru, kde jsou vesmírní vidry s chapadly. Spaghetti monster. To bylo hezký. Terapeuticky se to určitě využívá. Četl jsem nějaký články o psychoterapii. Jsem teďka měl na nějaký přednášce, že zmiňoval, že to nemusí být nutně jenom na hry, že jo? Tak, no, tak to se, jo, říká, to tady říkáme taky pořád, terapie určitě je dobrý nápad, plus jako třeba walking simulátory, byl teď nedávno, bylo zmiňovaný nějaký, že člověk v tom stojí na břehu moře a čumí na vlny a oni prostě narážejí jako příbojově. To je ta hra, že u Benoit Lete, nebo jak se to jmenovalo? Tam stojíš a čumíš.
To určitě mají na té streamovací službě ve Francii zadarmo, jako první. Jo? Když on je to belgický, tak to ne. A ještě jsem k tomu chtěl dodat, že včera proběhla tiskovka, na který jsem bohužel nebyl, kterou udělal pan Sony o tom, jak nějaká videohra pomohla autistovi v tom, aby nebyl autista. Ha! A dalších 50 lidí se autisti stali. To je jako bůže. No. A obávám se teda, takže ano, a opravdu použij Google na tohle, protože my nejsme připraveni na ty odpovědi. A z hru, kde jsou vesmírný vidry schapadly teda? V Metal Gearu jsou nějaké vesmírné ty, ale to není úplně vidra. Tak něco chlupatýho schapadly? Nevím, jestli vidra, ale ve filmu s Tomem Cruisem To hrana získa, nebo se to jmenovalo, tak tam by to připomínalo trošku, to mohly být takový zmutovaný vidry s chapadlama. No. Trošku vlastně. Trošku. Byl tam nějaký chlup a nějaký chapadlo. Tím jsem vyčerpal dotazy, které přišly do e-mailu, takže Ježiš, Adame, už je to na tobě. Tak já tady jenom vyhlásím teda konec dotazů. Mm-hmm. A přišlo jich tady pár, takže Lukáš Řezníček se ptal, Honzo, to bude asi trošku na tebe, na ten EA Access, jak je to tam finančně? Nevíš teďka z hlavy, 3 eura, 4 já eura to, za měsíc? Ale já jsem to říkal, 4 eura anebo 5 dolarů za měsíc. Jo, jo, super, takže tohle. Martor se ptá, co si myslíme o hře Paragon od Epiku. To je taková ta jejich first person akční MOBA, krásně vypadající. Jmenuje Paragon? Paragon. Jmenovalo se to nějak jako Day Night? Night Dive? Jo, no, ten Paragon ne, oni dělali možná nějaké tehdy to mělo být něco jako Minecraft, kde si stavíš pevnost. No, a to je něco jiného, a to se dělá separátně. Dobře, a na tom dělají částečně bývalý People Can Fly, myslím, nějak. Nebo něco, nevím, nějak tam, ale to je jedno, každopádně Paragon, jestli jste to viděli, no, máte na to názor. Z mý odpovědi je patrný, že ne. Je to MOBA, takže ne. A Petře? Jo, mě to vůbec nebere tady ty věci, já jinak, prostě pro mě to je ztráta času, no, moby hry. Jo, okay. A ani budu to nikomu, můj brácha to hraje furt. A co hraje? Heroes do toho zlouku? Ne, do tu hraje dvojku, myslím. Jo. No. Já se omlouvám, tady je výborný dotaz, já nevím, Adame, jestli ho máš na svém listu, tak dovolím ho přečtu od Tomáše Vlka. Který hry jsou pro tenhle rok Petrovi úplně u zadku? Jo, to jsem skopíroval, tak já to smažu tady. Všechny, kromě těch, který jsi jmenoval. Jmenoval jsem těch 5 a zbytek. Ne, já no, myslím, že ono toho bude spousta, co budu samozřejmě hrát, nebo co se mi bude líbit, ale teďkon takhle, když se vím o tom, co vyjde, co by se mi mělo líbit, tak vyjmenuji těla těch 5 třeba, nebo 6. Že jako. Můžeš je vyjmenovat znova, protože některý přišli později. Jako tamty. Tak se to pustí ze záznamu, ne? Takže nemůžu. Ale můžu jmenovat, no, tak Dark Souls 3, Last Guardian, Final Fantasy 15, Metal Gear bych vyšel, jako. Já myslím, že jmenuješ ty, kteří se ti líbili. Ty jsem líbili ty, za minulý, co chceš, minulý rok jsem líbilo. Já už nevím, co chceš. No, ty nejlepší. Takže si to přetoč. Takže na Paragon se těšíme. Nic překvapivého tam není, to jako. Dobře. No. Hrajete tu někdo Diablo 3 aktivně teď? Tak tím pádem máš dotaz od Leitna. Jan Mrkvička se ptá, že u víkendu proběhne beta Division a jestli tam budeme, případně slam chceme být. Co ty? Ne, ale vím, že Rineš tam bude, takže já se to dozvím všechno jako od něj, kdy on nezavře hubu a bude kecat a kecat a kecat. Zdravíme, Rineš. Čau. Čau. A ty, Petře, Division? Budu hrát až. A nebo nejbe to, ale obecně ta hra těší se třeba? Nebo. No, tenkrát, když ukázali první video z toho, tak jsem to chvíli úplně skvěl. No. To bylo super, jo. Teďkon už jsem si říkal, že to bylo klasicky zase přihypovaný, vystrelizovaný a bude to podle mě normální tomu Clancy, jako. Já jsem na to zvědavý, no. Jo. Ale do bety se úplně nahrnu, taky si spíš jako počkám na reakce nebo na plnou hru. Ptá se Ivan R., jestli je nějaká hra s podobnou herní mechanikou, jako je Black and White 1 a 2 od Lionhead. A jaký je váš názor na Black and White? Dungeon Keeper. Nevím, co přesně myslí tou podobnou mechanikou v Black and White. Tam ne, jako jestli je černobílý, že jo? Jo, takhle. To můžeme říct, že jo, ten.
Třeba Sabotér byl trošku černobílý chvilka. Ne, ježiš. Nebo Vibribon, že jo? Nějaká strategie, ve které Vibribon. No? Jako pěstuješ zvíře, který jako sekíruje lidi, jo? A nějaký je... takový ty Monster Huntery. To je RPG. Ne, a ta hra od Mulinéa, ta poslední, ten God, Blade Project. To Godus? Godus. To je Populous. To je Populous. No, to je strategie taky taková. Populous. To jsem třeba, to jsem třeba vůbec nehrál, Project Godus. Já jsem to chvilku hrál, moc mě to nebavilo teda. A jinak teda asi nás nedopadá nic, že jo, jako Black and White. Byly takový ty cats and dogs, jak ti po desktopu chodili dvourozměrný kočičky a pejsky. Já jsem měl rybičku, jako spořič v 90. To asi není. Honzo, když ano. Nevíš, co je to Black and White, tak mlč. Já vím, co to je Black and White, to je další z experimentů, ale Petra Molino. Jesus Christ. Mě teďka napadne Sacrifice, ale teď si říkám, to je vlastně blbost. Ale jako v podstatě celá produkce Lionheadu a Bullfrogu předtím, jo, tak tam jsou stejný podobný principy filozofie, zatím není to všechno jako můžeš Black and White. Můžeš drbat tygra v rozkroku. A můžeš prosím tě si dělat zábavní park a Blade na zem. A drbat tygra v rozkroku. Jak se jmenovali ty? No, to jsi mi připomněl s tím drbáním tygra v rozkroku. Ale, ne. Hoši, vydrbete tygra v rozkroku. Bylo to na Xbox, nějaké Kinecty Mars nebo něco. No, to tak bylo... to jako není Black and White, ale taky tam můžete drbat zvířata v různých místech. Ale Black and White to není úplně. Uh-huh. Ale je to to. Další dotaz. Je jsou ještě jiný Black and White? Jsou ještě jiný hry, kde se je nějaká rozumítání. Hra, která by byla vzdálenější Black and White než Kinecty Mills? Drbeš tygra. To je jedno. Drbeš tygra, no. Prosím tě, Pavle, ptá se Rou, jestli jsi vyzkoušel na HTC Vive i tu funkci průhlednosti, kdy se můžeš podívat třeba na hodinky. Ne, neměli to tam v tom demo, a jestli jo, tak nám to neukazovali, nebo mi to nechtěli ukázat, takže jsem to neviděl. Jo. Václav Černý se ptá, kdy plánujeme vydávat ty záznamy z GDSK. Já teda nevím, ale vím, že už jsou nachystané v systému, takže asi to bude velmi brzy v následujících dnech. Už to tam fakt máme nasázené v adminu, takže bohužel neřeknu, kdy to bych potřeboval asi Petra nebo Martina, ale bude to hodně brzo. Lukáš Řezníček se ptá, jestli hrajeme nějaké hry místo angličtiny v nějakém jiném dabingu, jako například Metro 2033 v ruštině a nebo nějaké JRPG jako v japonštině a podobně. Ne. Final Fantasy 7 ve svahilštině. No, výborně. To není úplně drbal jsem tygra. Tak to je jiná hra, než ty hledal. Já mám pocit, že jsem zkoušel hrát japonský dabing a anglický zvuky. A šlo to? Většinou to ta možnost nelze nastavit. Jako. Ale myslím, že od jedné hry to šlo, ale s tím to nakonec... nakonec jsem to přepnul asi po třech hodinách, protože to prostě nešlo. Jako, no. Já teda taky nehraju. Já to jsem slyšel tak jako... relativně dost, nebo v úvozovkách dost lidí zkouší Zaklínače prostě v polštině s anglickýma nebo s českýma titulkama. Mě to prostě nebere. A nebo Asasína v italštině. V polštině? Jako, co se týče... No tak v originále, že jo? Ne. Je to přece polská hra? To pochopitelný, no, ale jako teda... Takže asi ne úplně. A v ruštině to fakt ne. To mi řekni, kdo se díval na HBO na seriál Vatáha v polštině. Na HBO, v produkci HBO vznikl polský seriál Vatáha z prostředí pohraničníků. Měl se Vatáha dvojitý na začátku. Tak jsem zjavej, kdo se to pouštěl původním znění, teda jako v této samý. Jako v té... Že chceš tomu snad rozumět, ne? Tomu filmu. No a já taky nic nehraju v originále, kromě angličtiny, protože žádný jazyk neumím jiný, takže by mě to hrozně vadilo. Takže tak. Josef Loukota se ptá, jestli neplánujeme do levelu napsat podrobný popis toho, co které nastavení grafiky v moderních hrách znamená a jak s tím pracovat. Že v některých hrách je to hodně a tak dále. Já myslím, že maximálně jako téma možná, že jo? Téma to by se dalo, já si to zapíšu. Já jsem teda spíš uvažoval o tom, že možná jako video taky, víš, že to by taky nebylo. No, jako že to vizuálně ukážeš, že to může být jako praktické. Jo, ale tohle to je dobrý. Já teda nechci mluvit za Petra, za Martina, nemůžu, ale nevím. Hele, ale děláš teďka, to? Teďka v tomhle tom levelu, co vyšel, tak jsem tam psal článek o tom, jak rozběhat starý DOSový hry po síti, když si chceš zahrát prostě na lance Warcraft 2. Tak to bylo takový jakoby podobný téma, takže asi by se něco takového dalo. Jo, takže tak, asi sledujte level. Jess McEve se ptá, kdo všechno hrajeme Darkest Dungeon, který teď vyšel. Že? Já jsem hrál Early Access a od té doby jsem to nehrál. Gamesplay je k vidění na našem kanálu na YouTube nebo na Gamesech. A vy hrajete?
Hele, já z toho trošku jako bojím, no. Protože mám, protože mám kamaráda, který hraje jenom, jenom dungeony a ten mi říkal, že je to strašně nespravedlivý jako ta hra. Jo. Hrozně nespravedlivý, no. Že tam jako můžeš dělat všechno dobře a stejně to, ta parta ti vypne prostě v druhém, ve třetím patře a musíš dělat znova. Jako prostě. Nevím, jak to myslel, já to jako, zatím jsem vůbec jako do toho nějak nestoupil, ale jako... A já se na to chystám. Tiger se tam drbat nedá. Takže tak. Ptá se tě Honzo opilá lampa, jestli jsi dohrál Metal Geara na 100%. A kolik hodin jsi v tom strávil? Strávil jsem v tom 128 hodin, nebo tak nějak, a na 100% to fakt nemám. A víš, na kolik to máš? Já vím přesně, na kolik mám já. 70, nebo tak, tak nějak. Máš víc, tak dám ti kontrolní otázku. Sezbíral jsi všechny zvířata? Ne. Já vůbec ani jedno, to mě to nebaví. To bude ten problém. A tím balónem, že jo? Ale si vidíš zvíře... Ale musíš už, na, už vidíš zvíře, takové ty klece, že jo? Vidíš zvíře, omráčí, že jo, tou pistolí, že jo? A bys chytil třeba medvěra, že jo? Nebo něco, no, to zvíře chytil, no. Tak pak máš klece a tam jo. Je nějaká... A základ, základnu si dá 100% jako vývoj základny? Tam mi zbývá jedna ta ještě. Vyměl si atomovku? Jo, já nevím. Ty jsi vůbec nehrál. Ne, tak je to dva nehrál. Měsíce, co jsem to měl na poslední. Dobře, tak takhle, spojil si aspoň všechny vedlejší mise v těch hlavních misích. No to jo. A side ops taky. No jasně, ale základnu dostavenou nemám, protože mi chybějí materiály a tím pádem asi nemám ani atomovku. Tak já taky nemám. Nehrál to. Je speciální trofej za postavení atomovky a za její zničení ano, ještě. No, potom, jasně, jako... ale, no. A potom nějaký ten speciální ending, že jo, nebo ta animačka, ano, ale to je úplně nereálné. Popojedem. Jo. A já v tom mám nějakých 150 hodin. Mám tam 150 hodin? 53%. Já jsem to nedohrál, mě to pak už nějak přesal. A co jsi tam dělal takovou dobu? Já jsem se hodně flákal v open world. Že máš jenom, a ono tam jako nic, ono to je ohraničení, tím, že jo, ty si pustíš ten Freeroam. No, ale jako dělám mise, že jo, ale mě nebaví jako jako dokončovat všechny ty podúkoly v těch misích, protože je to pak moc těžké. Oni se ti stejně otevřou až po tom prvním projití, protože ty vlastně nevíš, co se děje. Nevíš, co máš dělat. No, já vím, no. Jako moc těžké přišlo. Jsem tam, no, některé ty podúkoly byly už takové, že se mi to nechtělo dělat. No, musíš točit tomu vyvinout potřebný arzenál a potom s ním zahrát. Nechceš se dostat pod bulířů v kuchár. Já jsem si tohle teďka prožil v recenzi Dragon's Dogma. Dragon's Dogma je super. Jo, ale jako má to výborný souboják, ale prostě dneska ta grafika už není nic tak moc. Jasně, ta grafika jako je inventář hrozný a musíš furt chodit prostě strašně dlouhý štreky. Musíš, no. Nenodporuj panu Bulířovi, ale, když si četl jeho recenze jako dítě. Vole. Ale problém je té hry je ten, že tam je radost té explorace, že jo. Ale ne světa, ale těch dungeonů. Ta štrika tam jsou asi 4, to je jako tam je víc věcí je na vrchu než dole. Ne, ale ten Bitter Black Island má. No prostě to je, ale dungeony. Jasně, tak to je jenom dungeon v podstatě. Jako, no, jasně, ale prostě jako je mnohem zajímavější prostě rozsvítit lampu a vlézt do těch kobek a tam prostě jako je ta zábava na max. Tak si to nachystej. Tak já to mám teda už jenom poslední dotaz já a ptá se Roman Lukš. Nevím, jestli Lukš nebo Lukáš nebo něco. Jak si v redakci kupujeme hry, které recenzujeme? Jestli ze svého nebo máme společný fond, tak to by se dalo říct, že buď nám jsou poslány jako recenzní verze, anebo když nám nejsou poslány, tak se koupíme prostě asi, já nevím, to kupuje Petr, takže asi to nekupuje ze svého, asi to kupuje jako z redakčního nějakého budžetu. Takže, já jsem si člověče Metal Gear na recenzi kupoval sám, protože nějak jako to distributor neposlal. A na čem to recenzoval? Tak distributor Konami tady zrovna jako úplně asi ne to, že jo. To zprohnul, jo. Hele, já jsem měl kliku v tom, že nějaký playcentrum nebo něco takového to začalo prodávat ještě před skončením embarga, asi 3 dny nebo něco takového, takže se mi podařilo jako to chytnout jo, takhle v obchodě. To si pamatuju. Ještě je tady pár dotazů. Vojta Erben začal poslouchat staré hápody na hry a skoro v každém dílu jste měli dotaz od uživatele Overwatch. Marianne, desná to Adama Humolu. Proč to čteš? Ano, jde. No právě proto. On tahle se k nám dostal vlastně. To neznamená, že každý, kdo se nás v každém dílu Fight Clubu bude na něco ptát, dopadne jako Adam. Tak tady budete potom za 10 let sedět. Hádankář, myslíte si, že je dobrá politika, že AAA hry stojí 6 měsíců po vydání ani ne polovinu? Jako za mě dobrý. To je otázka na šéfa marketingu, že jo? Prostě. To není jako, já jako koncový uživatel. Nám to je jedno.
Pak tady vlastně ještě byla otázka na to, jak dostáváme hry na recenze, jestli si to kupujeme ze svýho. To byla poslední, kterou jsem četl. Ty si četl? To jsme odpověděli už. Máš Alzheimer, nebo co se děje? Co jste řekli? No, že některé hry si kupujeme sami, ale většinou nám chodí jako recenzní kopie u distributorů. Že? No, to jsem říkal, já pak, jo, a pak dostal slovo. No, protože on mě tady chytal za nohu židle, protože já se tady houpu a on mě chtěl schopit. Já chytám, hladil ten lidí. To je to hezká, no hladil jsem mu tygra, je to hezká scénka. A ještě tady vidím jeden dotaz od Bubble Rama, nebo Bubble Bum, jestli byste mohli asi vy dva teda zahrát v retru Blade Runner. To je super adventura, že jo? Když ho sežerám. Ale mám doma, já mám v originálku. Ty vole. A ještě vlastně na Gogu není, že jo, Blade Runner. Mám doma v originálku krabicovku na CDčku. Ty jo. I v krabání krabici, to jsem si schoval. A to CDčko už asi nefunguje. To je výzva. A on nám někdo psal, že ho bude fungovat. Jo, někdo psal. Já myslím, že se ho zahrajeme v retru, tam si zahrajeme ostatně spoustu jiných her taky. Ostatně teďka máte nějaký ten, nevrhut. Máte nějaký nevrhut. Ten formulář, nebo dotaz, nikam to lidi můžou psát. Jo, bit.ly/retrogamesplay, rgp, velký. Je to napsaný pod tímhle videem. Mám to doma, no. Bajdára. Ještě si zajdeme na návštěvu. V noci, až tam nebude, až bude hrát pokr. Ještě se tu někdo ptá, jestli budeme někdy prodávat nějaké trička nebo náramky, a jako jediné, co děláme, tak jsou trička k levelu, ne? Myslím. No, pak game, games měli nějaký. Ale jako samostatný prodej. Ale v RCčku jsem co prodával, že jo? Nevím, co tam ještě je. Hry se tam obvykle prodávají. Ať se podívá na jejich web RC, tam mají kategorie moda. Přesně, a tam bude games. A tam máš oblečení a něco se prodává. Jako. Jo, a ještě teda jeden dotaz, já jsem předtím přeskočil, ale Miroslav Růžička se ptá Ruzar the Life Stone, jestli bude recenze, nebo dojmy. Vůbec jsem mi to nic neříkal, já a tohle je dotaz na Petra Poláčka, který má pod palcem, co se bude recenzovat. Já jenom myslím, vy třeba o tom jako nevíte, nebo neplánujete s tím něco dělat. Já nevím. Takže tady je Honza možná. Co? No. Takže pan Růžička, ať pošle dotaz příště, to už tady snad bude Petr. Jinej. Bulí, Poláček. Tak dobře, takže to je všechno. To je všechno za mě. To je všechno, Petře. Za mě je to taky určitě všechno. To je všechno, Honzo. Třeba. Dobře. No, v tom případě díky, že jste se takhle sešli a že jste tak hezky mluvili. Petře, díky za svědectví. Tak neměl jsem moc jako téma, s čím bych něco řekl, ale... Ne, bylo to super. Pokud to poslouží k tomu, že lidi budou hrát Witness, tak budu rád, protože fakt se to zaslouží. Jako. Dobře. Je to moc pěkný, kdo má napazli, tak je to dobrý. Díky, Adame, za... Děkuju. Nevím co. Za ty český kickstarterový hry. Díky, Honzovi, za houpání. Rád dostálo. Teda rád dostálo. Sakra. Já jsem to s tím házením tygra nemyslel, tak jako ježišmarja, tady se budou dít ještě věci. Každopádně rychle to ukončíme. Děkujeme i vám, že jste na nás dívali. Pakliže jste to ještě neudělali, tak nám dejte odběr, ať jich máme co nejvíc, ať máme všichni hroznou radost. A dívejte se na všechny naše ostatní videa, které tady provozujeme na Gamesech. Děláme ty Let's Gamesplay, děláme ty Retro Gamesplay, děláme čtenářské gamesplay. Teď to bylo Company of Heroes 2 s jedním z vás, z diváků, lomeno čtenářů. Děláme toho prostě spoustu a tady Honza to má velkou radost, když to dělá. Co? Jo? Je to v pořádku. Je to všechno tak, jak to má být. Takže díky moc za koukání, díky moc. Proč se mě furt ptáš na něco? Honzo, díky moc, že jsi přišel. Díky moc vám všem. A ještě nikam neodcházejte, protože je tady 261. pravidlo klubu rváčů, které zní: drbati tygra je třeba.